Ahoj, vítejte u dalšího streamu. Dneska nás čeká Belle Epoque, Art Nouveau, Secese, Pinocchio a Soulsovka zároveň. To je kombinace, kterou bych ještě před pár lety nevěřil, že vypustím z úst, ale přesně to se stalo. Lies of P, nová hra, která spojuje dohromady všechny ty atributy, které jsem zmínil v úvodu tohoto videa. Já bych řekl, že česky by se ta hra jmenovala Péčkovi lži. A nebo lži péčka, ale to by mohlo iniciovat něco trochu jiného, než to, co skutečně je. V češtině se musí s péčkem opatrně. Péčkem se musí hodně opatrně. Je to každopádně jedna z velmi očekávaných her tohohle z toho roku. Zejména samozřejmě v řadách milovníků Souls-like žánru. A já jsem zvědavý, jaký to bude. Hráli jsme demo. Hrál jsem to na Gamescomu. Byl jsem z toho docela vlastně jako potěšený, měl jsem na výběr spoustu zbraní a tak dále. Tady nás čeká úvod, tak jsem zvědavý, jak to bude předložený ve smyslu prostě té dynamiky toho, co tam budeme moct na začátku dělat. Ale jsem fakt nesmírně zvědavý, první recenze už se objevily, jsou, řekl bych, dost pochvalný. Možná to nedosahuje těch absolutních známek, desítky, nepřepisují se. Jenom třeba jsem si všiml, že na výši 24/7, že byly takový jako... Byly nižší, to bylo nějakých... 2/5. 2/5 to bylo, tam byly, 3, tam byly teda kritičtější. Tam byly kritičtější. Takže jsem fakt strašně zvědavý, jaký to bude, a vlastně se na to vysílání i teda jako bez ohledu na nějaký tady marazmus v redakci dost těším. Dobrá, pojďme se do toho pustit, ujme se ovladače, nebudeme se zdržovat, držte nám palce, aby technika vydržela, už je to nějak v řešení, musíme vymyslet nějaký vhodný den, kdy se to všechno zkompletuje, a pustíme se do toho. Pro úplnost jenom doplním, zatímco zde někdo bude spouštět, že recenze se ujal Petr. Už hraje, museli jsme tady jako rozptýlit ty naše povinnosti, protože těch titulů už opravdu hodně, navzdory tomu, že ten hlavní nával přijde v říjnu, tak už to září je teda takový všelijaký, i v závislosti na tom, že někdo něco přijde před vydáním, něco s vydáním, něco po vydání, tak je to takový jako rozprsknutý všemožně, ale je to prostě věc, který se Petr věnuje. Tak ano, nám tady trošku jako osciluje. Zahabroval internet, ale no, jako kdyby náhodou zlobil upload, tak to bude muset se seknout na 40 000, tak to zjistíme, jak se to bude stát. A to skáče nějakých jako 100 000, tak jsem z toho takový nervózní trošku, ale máme tam nastavení správně. No, zkusme to a uvidíme. Zkusme to a uvidíme, dobře. Já pustím samozřejmě zvuk a byl tam dotaz na Fort Solis. Já myslím, že jsme tady tak trochu částečně už i zmínili a řekli, nebo spíš naznačili, že těch her je spoustu. Mám zvuk. Že těch her je spoustu a Fort Solis jsme prostě jednoduše minuli, nebo nevěnovali jsme se mu, a v tuhle chvíli upřímně teda musím říct, že ač bych jako rád se k tomu vrátil, nebo nerad tady říkám jako tohle ne a tohle, tak teď to prostě není úplně jako v plánu, respektive nemáme momentálně kým se k tomu vrátit. Ale všichni jsou teďka naplno vytížený jinýma recenzema, jinýma povinnostma, a i když se snažíme nabídnout i nějaký menší hry, nebo alternativní, nebo dvojáčkový, tak na Fort Solis to momentálně nevypadá. Ale nikdy, ale opravdu teďka jako všichni na něčem pracujou. A jak už zaznělo několikrát i v nějakých komentářích a vysvětleních, prostě není naší ambicí zrecenzovat úplně všechno, není naší ambicí recenzovat jako tolik her, jako třeba jiný velký mainstreamový herní magazíny, protože Vortex má být taky trochu o tom, abyste si pod těma recenzema dokázali pořád představit konkrétního člověka, takže tam to množství není naší hlavní ambicí. Teď tam to spadlo úplně, ten internet, je to takový nepříjemný a nemilý, a teď nevím úplně, jak na to tady reagovat, jestli to mám rovnou seseknout prostě. Tím to příliš zdravě nevypadá, navíc tam máme i ten signál, jako co se týče videa, taky zvláštní. Měli bychom být zpátky, ale tohle furt to teda jako hopsá. No. Jednak a jednak tady ani nemáme. To bude jenom v důsledku toho, jak to tady jako zazlobilo. To. Stále nemáme ten signál, to je zvláštní. Přitom by to spojený být mělo. Ajajaj, tak to je nepříjemnost. No, já nevím vlastně, no, upřímně, jako co s tím. Teďka mrkneme závěs, jsou všechny kabely správně připojený a odpojený. A co nevidět, se do toho zase pustíme, každopádně. Což je minimální a
Tak, uvidíme a pojďme pokračovat a doufat, že se to nějak ustálí. No. Se skoro zdá, jako kdyby podle mě nefungovaly servery OBSka nebo jako YouTube nebo něco takového, že to není ani chyba uploadu, ale možná spíš nějaká jako servisnější chyba u nich. No. Tak můžeme to zkusit kliknout, ale mám strach, že teď asi nevidíte vůbec nic. Tak já se podívám, jak to je vedle, to zkusím zatím pokračovat, dobře. Já se podívám. Tak, to je nějaká chyba v Matrixu. Vlastně bych se nedělal, že by byl, já nevím, YouTube pod útokem DDoS nebo něco takového, protože to už taky se někdy stalo v minulosti. Tak. Ne, jako těžko říct, no, co s tím je. Každopádně tady na výběr teda brightness, tak trochu nastavíme výš. Viděli jste předtím ten jazyk, češtinu to nemá, tahle hra, takže... Tom, na to rozhodu mi to běželo, tak to zkusme, tak ale nevím samozřejmě, jak to bude vypadat potom v praxi. Určitě nám pomůže, když nám dáte vědět, protože nám to tady vyhazuje fakt divný hodnoty, takový divný kolísání, jenom abyste rozuměli tomu, co se vám tady zde někdo snažil tlumočit. Takže zkusíme pokračovat. Kdyby to bylo z jakéhokoliv důvodu nekoukatelný, protože na ty údaje, které dostáváme v tuhle chvíli zjevně není příliš spoleh, tak nás na to posun, prosím, upozorněte, ať už ve smyslu, že by se vám zdálo, že jsou tam nějaký výpadky, nebo že se ten obraz rozpadá, jak tady zaznělo, ale aby to bylo explicitně zcela jasný, je to něco, co nemůžeme ovlivnit. Samozřejmě nás to mrzí, omlouváme se, pokud to nějak nevyjde, ale není to v naší moci. Tak. Pojďme pokračovat, jako kdyby se nic nedělo a uvidíme. Dobře, tak já tady teda se scrolluju, mrkneme rychle do nastavení, co nám tady nabízí. Zapnutá krev, rozmazání obrazu, to vím, že ne úplně všichni máte rádi, už tak se tím můžeme pak zabývat později. Něco v soubojích, automatický lokování, vzdálenost toho lokování, display, subtitles to necháme, jazyk, jak už jsem říkal, tak češtinu tu tady nenajdeme. Nastavení kamery, vycentrovat nebo vyrezetovat tu kameru, to se dělá, kamera shake ano, ať to vidíme krásně všema efektama, hudbu neřeším, žádný streamerský režim tady není a grafika, to je to, co nás tady zajímá, takže performance centered, tedy zaměřeno na výkon, zaměřeno na kvalitu, bohužel výváři nepopisujou, co to přesně znamená. Je tady každopádně položka high frame rate mode, což teda předpokládám je asi spojený s variable refresh rate, asi momentálně kvůli tomu streamu a zapojení tady prostě té naší krabičky, tak tahle možnost tady k dispozici není, ale ne, to není k dispozici, protože to jde jenom při režimu kvality, jak tady píšou. Aha, pardon, tak to jsem si nepřečetl, omlouvám se. Jasně. Už to vidím, jasně. Tak pak to můžeme protestovat. Já bych začal ten režim výkonu a pak se můžeme k té kvalitě, určitě. Případně k té kvalitě s tím vyšším frameratem vrátit. Brightness jsem upravil a ovladač, no pevně doufám, že nám to hra připomene a vysvětlí. Pojďme na to. Jsem sám na to zvědavej, po výtvarné stránce to vypadá velice pěkně, ta estetika je krásně zvládnutá, ale i ta technická stránka se od počátku jevila velice nadějně a ze všech těch ohlasů, demo verze, zkušebních verzí se zdálo, že hratelnost není na tom o mnoho hůř nebo o nic hůř, než ty ostatní aspekty, které jsem jmenoval, že to není jenom o tom, že to hezky vypadá, ale že by uvnitř měla být kvalitní hra, přestože se její výváři v mnohem inspirovali od svých kolegů a věřím, že nabídnou snad, uvidíme, i nějaký vlastní nápady nebo něco novýho do té příměsi. V tuhle chvíli se nám docela ustálil ten upload, nechci to zakřiknout, alespoň to tak snad působí. To i vy jste reagovali na to pozitivně a jak už to několikrát zaznělo, ale vidím, že v chatu stále někteří mají problém s tím pochopením, tak se budu muset asi opakovat. Není to něco, co můžeme ovlivnit, pokud je nějaký problém s konektivitou, tak to opravdu není chyba na naší straně, je to něco, co nás mrzí, ale nemůžeme jako vyzrát nad tím, když upload nebo třeba YouTube není v úplně nejlepší kondici. Jinak ano, hru recenzuje Petr. Tak, zatím ten úvod vypadá stejně jako v tom demo, pokud si dobře vzpomínám, takže uvidíme, snad se dostaneme někam dál. Tak, jasně, takže použít opasek, jasně, selektujte. Jasně, že na opasku máme jednu věc a když to podržím delší dobu, tak pak tady máme nějaký, nějaký rychlý volby, takže teďka samozřejmě zatím jako nemáme co, lampa bude osvětlovat okolí kolem našeho hlavního hrdiny.
Na Metacriticu, jak bylo řečeno v prvních recenzích, si hra vede velice pěkně a Luboš zmiňuje něco, co si myslím, že by obecně mohlo v případě Lies of P platit, a sice, že ačkoliv Luboš o sobě říká, nejsem moc souskař, tedy abych citoval přesně, tak na Lies of P jsem docela zvědavý. Myslím si, že má ta hra díky té estetice, architektuře, módě potenciál právě oslovit třeba i některý hráče, kteří běžně sousovky, souslek věci, fromovky třeba nehrajou. Tak, tady máme možnost podívat se teda, respektive vybrat si ten bojový styl, to se bude odvíjet od toho, jakou zbraň z toho stolu nepochybně teda hlavní hrdina sebere. Nevím, co znamená switch display, aha, jo, to je pohled na nějaký statistiky, pokud by vás to zajímalo. Takže je tady cesta nějaká vyrovnaná, řekněme, pak cesta síly a uprostřed cesta nějaký obratnosti. Hele, já vlastně nevím upřímně, já asi vezmu vybalancovanou, možná jsem tak zvolil i v tom demo, možná je to jenom potvrzení toho, že mám asi podobný přístup po každý, takže pro mě je to teď tohle řešení. Ale věřím tomu, že nějakým způsobem se to bude pak dát měnit díky těm zbraním. Takže rychlá nápověda vpravo nahoře, můžete se krýt, můžete samozřejmě dešovat, protože to je něco, co budete potřebovat, můžete zaměřit nepřítele, případně vyměnit zbraň, pokud nějakou další budeme mít k dispozici. Tak jo, tak pojďme dál. Možná bych zkusil zvednout ten bitrate na 40, jestli tě můžu poprosit. Můžeme se vím, že to postupně. Jako nevíme, jak to dopadne, ale aspoň těch 40, protože 30 je takový naprostý minimum, ve kterém vysíláme, aby to bylo ve 4K koukatelný, ale těch 40 by tomu slušelo víc a já myslím, že opravdu se jednalo, teď to vypadá, že to drží. A i díky vám za ty informace, vypadá to skutečně, že to drží. Super, tak. Tak aby ta kvalita byla co možná nejlepší, protože ta hra si to zaslouží, je spousta detailů. A i od vás máme informace, že po těch úvodních divných kolísáních už by to mělo být všechno bez problémů. Mimochodem, zatímco tady Zdeněk bude prokousávat těma úvodníma lokacema a soubojema, který jsme společně viděli, tak myslím, že nebude vadit, když se vás pokusím nalákat na další dnešní stream. Čeká nás Mortal Kombat 1. Zahrajeme si tuto velice očekávanou bojovku, která se v noci na dnešek dočkala prvních recenzí, pokud jsem měl možnost všimnout, tak vyšly snad jenom v zahraničí, zatím jich není mnoho, ale nějaký dispozici jsou, my jsme hru dostali, právě ten kód, během noci na dnešek, takže nějakou chvíli to ještě potrvá, než nabídneme vlastní verdikt, ale na stream se samozřejmě podíváme společně s váma rádi. Já jsem mezi tím už byl schopný nabít si ten doplňovač zdraví, takže ten bude samozřejmě důležitý. Tady vlevo nás čeká určitě nějaký nepřítel. Mimochodem i Krikrinka říká, že z toho má takový podobný pocit, tak už to tady tlumočil Luboš, a sice, že nemá v plánu hrát, ale mrkne se, dost jí to zaujalo. Myslím si, že to je opravdu pocit, který bude cítit velká část z nás. Že ne každý nutně musí být fanoušek tohoto žánru, a mně to přijde velmi přitažlivý, opravdu ta kombinace Belle Epoque, secese, postavy Pinokia, takové jako zvláštní kombinace několika atributů. A Filip se ujišťuje, ano, to už je skutečně plná hra, plná verze. A jenom pro úplnost doplním, že Petr se do recenzování pustil včera, je to čerstvá věc, myslím, že včera jsme to dostali. Tak, to úplně tady teda nevyšlo, já jsem zase to prioritu si měl dát něčemu jinému, ale v pořádku, že jo, ještě se nebudu léčit, ale za chvilku už na to určitě dojde. Tak. Dobrý den. Tam pěkně číhá. No tady číhá, já tady vidím. Pochybně tady bude ještě nějaký další. Tak máme termite. Tak. Prostředí prostě hezky detailní. Jo, je to jako radost vidět hry v tomto žánru, jak taky jako jsou na pohled čím dál atraktivnější. Nevím, jako jestli to slyšíš, že jsem sluchátko, a něco tam jako mohutně dupe a mám z toho trochu obavy. Moc ne, protože já mám takový to nemocný, můžu si trochu přidat. Klidně si přidej, vůbec mi to nevadí. Tak, dobrý den. Proč stojíte v kuželu světla, pane? Protože máte jinou zbraň. Já se radši vyléčím. No, ona to bude potřebovat. Jo, počkej, já můžu vlastně dělat fatal útok. A dár. Tak.
Chtěl by to určitě vyhnout s nějakým tady střelcům na začátek, když si můžu. Škoda, že takhle ránit. Jako technicky precizní nebyla ta francouzská revoluce s jo. marionetama od Spiders, jak se to jmenovalo? Steel jo. Rising? Steel, možná jo, asi jo, jo jistý, jmenuval, myslím, Steel že Rising. Tam právě jako ta estetika byla zvládnutá taky velmi dobře, mimořádně zajímavě zvolený prostředí, tenhle Spiders prostě umí, ale bylo to takový jako hrubý prostě na pohled často. Pokud někdo najde tuhletu poznámku, dostaňte se z té stanice a utečte, tak to je dobrá rada. Nemusí tě přemlouvat, říkáš. Ne, já půjdu pryč, no to je třeba hezký, hej, docela. Já jsem to neviděl ze spodu, až tamhle jsem toho nepřítele zabil, na tu sochu jsem se vlastně koukl, tamhle jsem sebral to léčení, no tak dobrý, pojďme tady teda se připlížit ze zadu. Tady je ten rychlej. Kuba Blšek říká, proč jsou tam tyhle panáci, o co vlastně jde? Sebe kriticky říkám, tam se jako blbec, já vím, ale jako blbec ne, ale tak jsou to úplně ty základní věci, které si můžeme tak jako stručně zrekapitulovat, o postavě Pinokia už tady byla řeč, tak vidíte, že, nebo vidíš, že i ti nepřátelé jsou v podstatě neživý bytosti, je to tím celý ten svět ovlivněný a inspirovaný, že jsou to takový automatóni. A jinak Pinokio usiluje o to, jako ve skutečnosti, no. Tak trochu, že jo, moc nelhát, stát se člověkem, ale hlavním úkolem je teda najít svýho tvůrce, Geppetta. Nenechat se zabít hlavně. Tak, lock device, jasně, jsou tady dveře a taky různý žebříky v celém tom městě Krat, který jsou takhle zamknutý a můžeme je odemknout, abychom si prostě vytvořili zkratky v tomhle ohledu, je to samozřejmě klasika. A tam máme toho prvního nějakého minibosíka, veď my jsme s ním minule museli bojovat, jo, museli asi bojovat. Tak zkusíme se na něj zaměřit. Dobrý den, pane minibosíku. Ten je takovým jako poznávacím znamením této hry, na nejrůznějších screenshotech se objevuje teďka tenhle nepřítel. Jak Rickrinku pak ještě zajímá, kdo recenzuje Crew Motorfest, nakonec jsem to já, z té hádanky, já, Petr nebo oba, jsem nakonec vypadl já, čemu se teda vůbec nebráním, protože jsem na Crew byl velmi zvědavý. Tím důvodem je právě Lies of P, který přišlo a který jsme chtěli svěřit Petrovi, takže dopadlo to takhle. Vlastně taky docela se snažím pospíšit s tou recenzí na Crew, protože je to pořád jako aktuální titul. No jako jo, vím i co jsem udělal špatně prostě, no to je ne, v pořádku. On to nějak dopadne. Mimochodem k tomu Crew mám taky už řadu postřehů, nebudu to tady jako tenhle ten stream zaplňovat tím alternativním obsahem, ale dovolte mi, abych řekl, že teda po takovým dost jako velkým optimismu z beta verze jsem v té plné verzi už narazil na některé věci, které mě tolik nepotěšily, nebo které mě možná ve srovnání s tou betou zklamaly. Třeba jako některé ty playlisty, které jsem hodně chválil, tak se mi zdá, že ty, které byly zvolené pro tu betu, minimálně pro mě subjektivně patřili k tomu nejlepšímu a řada těch playlistů, které jsou tam nově v té plné verzi, navíc oproti té betě, se mi úplně do vkusu netrefila, ale uvidíme, prostě recenze samozřejmě ještě hotová není. Já jsem samozřejmě udělal tu chybu, že jsem si neodemknul z druhé strany ty dveře, že teď musím celý oběhnout znovu, ale já se teda pokusím to udělat rychle. Hope, jasně. Teďka prostě zkusím proběhnout. Jste to zvědaví i na ty další hry, tak já samozřejmě to zkusím aspoň stručně odbavit. Ptáte se třeba na Forzu, Ondra říká, že doufá, že budeme recenzovat všichni tři. My shodou okolností dneska, podobně jako v jiných posledních dnech, jsme se věnovali tomu, jak ty jednotlivý úkoly rozhodit, co kdy přijde, jak to bude moc vypadat, že to tak jako dopředu jsme to tady trochu se snažili plánovat, i když to jde dost těžko, protože něco dostanete s větším předstihem, něco třeba s žádným předstihem, něco dokonce lehce po vydání, takže je to spíš taková teoretická příprava. Všichni tři recenzovat Forzu nebudeme, to ta situace v říjnu určitě neumožní, i když nepochybně každý z nás ji bude chtít vyzkoušet. Ani si nejsme v tuhle chvíli úplně jistý, protože je to trochu jako brzo, kdo teda bude ten hlavní autor. Tak. Já jsem si to tam nejdřív odevřít, ale... jsme u něj skoro. Hmm.
Vzal jsi to? Jako nevzal, protože... Oh, šajse. Protože nutně asi nemusím brát úplně všechno. Tak. No, tam je plný zdraví. Nabrousíme si tady... srandu. Nejdřív odevřít tu... tu zkratku, kdyby náhodou to nevyšlo ještě jednou. Jestli to jde. Ono to nejde, já ho fakt musím někdy zabít. OK, tak aspoň tak. Tedy jestli to bude nebo tady, pardon, jasně. Tak, tak aspoň tohle bude rychlejší. Tak pojďme se na to tady soustředit. Aha, tak jo, tak to bylo přesně to, co jsem nepotřeboval. Uhni, pojď. No. Tak, bych spíš blokoval možná, no asi jo. To nejde blokovat. Kruci. Zadek. OK. Nejde mi to. No, nejsem schopen ho zabít. Přišlo ti, že si vypadl z toho rytmu na tom Gamescomu? Nevím, možná, no. Já si vzpomínám, že když jsi hrál to demo, že jsi dal... říkal, že ty úskoky tě jako oni... jsou takový zpomalený, no, nebo pomalejší, jako to... že to i autoři zmiňovali, že na nich tak, budou ještě ale nějak... zapracovali na tom, určitě jsou jako rychlejší, jenom prostě nejsem ale nepamatuju si, jako, jak jsi ho překonal, nebo jakou, jakou strategii si uplatnil. Myslím, že jsem prostě jako pečlivěji prostě uskákal. Bude. Tak ještě tomu dáme jednu tady, teď už to nemusím obíhat, tak to je dobrý. Ano, Josefe, bude ještě jeden stream dneska, Mortal Kombat 1. Pravděpodobně od 5. Nemusí to být jako nutně, jako úplně přesně, ale teď se to tak jako rýsovalo za nějakým dalším věcem. Dobře. Tak snad už teď to nebudu muset opakovat. Na to dopadne. Tak to se mi nepovedlo. A po třetí. On má jeden velký. Co máš dál? Pak má takový tři za sebou, nebo dva za sebou. Že on mě znova... Ne, nezabil mě, dobře. No, mohl bych, já vím. Fatal. Dobrý. Super, povedl no, se. Jako ale. Dostal si špatný. Máme ten klíč, chodu. Jasně, ten jsme potřebovali, aby jsme se odsud dostali do toho města. Tak. Jo, a to bylo vlastně, když jsem vyšel, to bylo tady, že jo? Počkej, kde jsou ty dveře? Ne, tady, pardon, tady. To bylo tohle. Tak, ven se samozřejmě těšíme, protože interiéry jsou pěkný, architektura, všechno tady jako ten dekor, ale venku to bývá ještě opulentnější. Konečně vyniknou ty stavby a všechno. Prostředí fakt plný detailů, to je paráda, že něco takového. No, vypadá to fakt obdivovat. Vypadá to suprově. Tak, tady máme konečně první ten bonfire, už jsem vlastně zapomněl, jak se to jmenuje tady správně. Stargazer, takže to je to místo, kde si tu hru uložíte v zásadě.
první loď, který velel kapitán Picard. Ano, děkujeme za tuhletu. Je to důležitý kontext. Triviu. Ano, to, málo se to ví, ale Collodi byl jedním z prvních fanoušků vlastně Star Treku v Itálii, ustavil tam místní takový fan group a tak. No. Takže použijte samozřejmě Stargazer pro doplnění vašeho zdraví a staminy, a stejně jako doplnění těch vašich pulsels pro to doplňování zdraví. Budete tady samozřejmě oživení v momentě, kdy zemřete. Tak my to můžeme klidně použít, protože to, co je za náma, už nás v podstatě nezajímá. Tak přesně je to odvyprávěný. Přesně, musíme redukovat množství těch postav, tedy loutek. Hej, mi se ptá, jestli oproti demu vylepšil ty úhyby, respektive nejpě načasovali, to je to, co jsme tady před chvíličkou narazili, ale ty jsi zmiňoval, že výváři o tom mluvili, že to udělají, asi už to bylo na tom Gamescomu vidět, a co podpora DualSenseu? Zatím vlastně jsem si úplně jako člověče to zatím neuvědomil, abych pravdu řekl, vlastně, takže nevím. Tak, zvednout si HPčka, to zní docela lákavě, to bychom mohli. Tak, Vigor, to je Stamina, Legion Weight, Fable Slot a Útok. Jasně, Technika, Advance, Fire Electric. Advance zatím nemáme, zvýšíme si Motivity a ještě máme, už nemáme. Tak. Jo, ještě máme 11, tak já ještě si to zvýším tady o jednu, zbyde mi 300. Tak, ještě si zvýšíme HPčka, já potřebuji být připravený na to, aby do mě někdo mlátil. Tak já tady na tom náměstíčku se teda nebudu příliš dlouho zdržovat, ve smyslu jako nějakého tady vyzobávání úplně věcí, spíš půjdem prostě dál. Pozor na psa vlevo. Jak byl tam? Já ho tam jde? Jo, viděl jsem ho, to máš ho tam, máš tam pravdičku. Máš jeden vlevo. Paráda. To se vyřeší skoro samo. Ale říkal, že to zkoušel na PCčku, že jo? Ovládání úplně odradilo. Otázku taky, jestli jsi hrál na myši klávesnici nebo gamepadu. Vždycky na gamepadu zatím jsem hrál tuhle hru, čověče. Zatím jsem to nikdy nehrál. Ne, to se týkalo Aleše. Jo, Aleše, jo, promiň, já myslím, jako jestli i já jsem to hrál jinde. Tak. Že pokud bys náhodou hrál na myši a klávesnici, tak věřím, že to ovládání na gamepadu bude výrazně pohodlnější, ale to klidně můžeš doplnit. Tak máme tady pozdrav i od Cenegy. Aha, super. Možná Jume se k nám připojila, tak zdravíme. Hezké odpoledne čtvrteční. Tak. Já se úplně nepamatuju samozřejmě, kudy vede ta správná cesta dál. Jasně, tady máme tu zkratku, kterou pak si můžeme z té druhé strany odemknout. Teďka to logicky nejde, teďka dostanu šok. Jasně, takže musíme to stejně obejít, jak jsem šel. Tam dolů, jo, tam musíme jít, to si nějak vybavuju. Tak snad nás tam nepotká rychlá smrt. Tak. Teď se nás zeskočí, tady myslím, jeden se probudí a tam ten chodí. Můžeš ho nalákat taky nějak na ty schody, že oni můžou nějak postupně. Jo, na tebe. Jo, máš pravdu. Tak jako kdyby jsi chtěl něco jako podhle hesla rozděl a panuj. Jo, já si tady rozdělím a rozpanuju. Otázka, jestli nikomu nevběhnu ještě jako do náruče, ne, tady to vypadá čistý. Tak, dobře. Teď tady byl ten druhý a tamhle toho zabijeme. Jestli on se probudí, ale neprobudí, člověče, tak to je v pořádku, tak tohle z toho zabijem zadu. Tak, jeden zadňák hotovej, co máme tady, tyhle nebo fragmenty, tak teďka zase tady bude někdo, jasně, ahoj pejsku, umři úplně, tak co je tady v bedničkách, bude tady něco, myslíš tak v tom světě? Vypadá tak, klasická to. Otázka, tím myslím, jako, že bych jí smet ze stolu naopak, zcela na místě, od Dialgona, jak těžká hra je na poměry Souls her? Já jsem viděl, že v nějakých recenzích se píše, že je hodně těžká. Ale tím, že jí zde někdo nehrál, nebo hrál jenom to demo a zkoušel jsem na tom Gamescom, tak nevím, jestli si to troufneš teďka, jako to asi ne, viď. To já vůbec prostě nedokážu to říct, musí no. Jako bude fakt těžká, říct, no. Bude těžká, ale fakt to vůbec nejsem schopný jako povědět. Tak, tohle je zamknutý, čili to se odemkne až v momentě, kdy mi něco porazíme, anebo jsem to minul. Počkej, to ještě zkusím oběhnout, protože to nejsou ty zamknutý. Tady myslím, že nemůžeš. Tady to nejde, tak ne. A mám se tam vrátit ještě tudy a půjde to tam? Nebo nepůjde? Ne, nepůjde. Tak nic, tak jdem prostě dál.
Jinak to prostředí mi připomíná začátek Bloodborne, říká Mr. Pavlčinka, jo hele, k Bloodborneu je to vlastně předvádání docela často a rozumím proč, protože prostě ta jako temná estetika, jo, noci a tak dále, tady vlastně dost jako vidět. Tak, some enemies become red and use strong attack called Fury Attack a tenhle ten nejde... nejde od něj uskočit nebo ho vykrýt. Musíte použít jenom perfect, perfect blok. Čo, ten malý velký kus Eiffelovky. Pojď pryč! No tak já jsem to nestihl prostě, no. Tyjo, já prostě... Aha, tak myslím, že udeří. Tak udeřím já. Aha, asi bych měl vyléčit. Dobře. Pojď pryč! Uf. To je v pytli, ale jako... Asi ho tady ukydlím, jenom to teda má daleko od nějaký elegance. Filip říká, nikdy nic nebude tak těžký jako Sekiro. A ne. To je právě jako důkaz, že všechno je relativní, protože je relativní. Petr dal Sekiro s prstem v nose a u Armored Core nadával jako špaček. Jo? Že, A stále podotýkám, že Sekiro jsem i přes obrovskou dávku bolesti dokázal dohrát i já. Jo? Takže je to fakt asi i o tom, jak vám ta hra prostě sedne, nějakou kombinací jejich prvků. No? A vím, že jsem o tom mluvil mnohokrát, ale pro mě je to prostě jednoduše... asi způsob, jakým v Sekiro fungují bloky. Zor. Já to vidím. Tak. Aha, on není ještě mrtvý. Kruci. Jasně. Tak. No ještě máme jedno léčení, což je jako v pořádku. Co ty tamhle? Budeš střílet, tak já to si jdu pro tebe. Tak, ještě pejska. Pojď pejsku. Tam se ještě probudí jeden pupet. A tady ještě jeden pupet. Tak pejsku pojď rychleji, prosím. A ne. Tak to se vůbec nepovedlo. Ježišmarja, tak to jo. Chudák, ten si tam uslal teďka. Tak to jsem si měl líp rozdělit. On vlastně bude živej i tam ten velký pán v té uličce. To je docela blbý, protože já jsem na začátku toho náměstí. Leda to můžeš zkusit proběhnout to proběhnu, tak jako no. V té demo verzi, to, no. To teda musím. Aspoň tu první část. To musím, no. Jinak jako jsme tady špatně. Dominik říká, že po Nio 1 a 2 věří, že po něm už nic podobného žánru nebude těžký a pravda je, že Nio to teda taky zrovna jedna z her, těžký, která jo. I Petra jako taky potrápila. Já myslím, že snad si to můžu dovolit takhle tlumočit, mám pocit, že mě paměť neklame, že jsem jako říkal, že to je teda místy opravdu pekelný. Jo, aha, ty jsi tamhle vlastně, pane. Musím zapít spíš. Já jsem v tom prvním Niu prostě neprošel přes toho prvního nějakého mlátiče, nějaký ty rozpadlý lodi, nebo co to tam bylo, protože měl nějaký ty koule u sebe a já prostě jsem nebyl schopný je přeskočit, nebo něco takového, že... Konečná. Pro mě to byla konečná, no, já jsem tu hru pak dál nehrál. Tak. Dobrý, no, tak teda ještě jednou, no. Takže tady musím zabít tady tohle z toho pána, což teda bude jako trochu nepříjemný, ale... Pokusíme se. To by bylo nějak moc, jsem se nějak jako blbě rozdělil, no. No prostě za tebou tak spěchá prostě. Ojojoj. Přistav FL. Ne. Trestej ho. No jo, jenomže... Teď trestá on tebe, to je špatně. Já vím, já nechci umřít. Pojď pryč.
úplně sprznil, to jsou úplně znectil. Teď jsem ho sprznil, no, to je pravda, vypotřeboval jsem na to jen jedno zdraví. Dobrý. To je přesně takhle to dopadlo, když vám vyhrožovala paní učitelka, že z vás budou dva ještě ošklivější. Přesně. Nebo možná to bylo jenom v naší škole, své rázný sbor. Je tady něco, má, jako vyplatí se sem jít? Je tam sud. A vím nic nevím. No nic, no tak musíme sem. Tak. Tak pojďte. Dobrý, pojď. Já si vás tady rozdělím, hoši, dneska. Ten jde na tebe zase se svícnem po babičce. Ještě, že nemá urnu po dědečkovi. Tady mám svoje věci. Tak. Ty jsi prefíkaný chalan. Ano, získal jsem zpátky svoje erbo. Už tam jde další. No, taky má svícnem po babičce. Tak střelec nechodí, tak to je dobrý. Ano, ten ztratil trochu hlavu. Víš, ale... že nemusí, no. Jeden je, ještě probuďme ty další. To já myslím, že tohle už budeš muset odkydlit. Ale tam byly pak nějak tři, že jo? No, ale tohle se budeš muset zbavit. Tak, tam jde bafík. Tady nahoru pak dejí taky. Tak pejsku, jdeš nebo nejdeš, já vím, že to máš ještě kámoše. Tak pojď. Postav se ty policajte, blbej. Už tě vidí. A to je nahoře ještě nic tady? Ale můžeš se zkusit řídit heslem pes, který štěká nekouše. Jo. Ale on podle mě tenhle kousat bude. A on uskakuje, ale teď si tady trochu... Teď se hloupě uskočil do zdi. To jo, to jsi neměl sám dělat. Si uškodil. Sám mám málo života. Ještě pojď. Ještě tam je ten roh. Roh to je vůbec takovej jako kamarád. Nepřítel všech AIček. Tak, a kamarád všech hráčů. Nejen v sousovkách se s pomocí rohu dá leco získat. Tak, nám se tady nabilo. Tak, co pa je tady? Co pa tady máme? Zapeklitý. Ha. To je to, co jsme viděli a co se nešlo obejít, že? Mm-hmm. To, jak jsem tam viděl ty řetězy. Urgent repair tool, dobře. Nabrousíme si tady naší zbraň. Tak. Pojďme tady dál. Pojďme se nořit. Teď nevím, jestli mám jít jako... Sem, nebo jestli se tam ještě nahoru. Ještě se podíváme nahoru, než půjdeme tam. Tak, je pak tady někdo, nebo není? Nějaký střelci, nic. Dobrý, jak tady máme akorát nějakou... Jasně. Jo, já můžu, aha jo, tady jsem mohl asi i zabojovat. Jasně, zhora. Tady jsem byl, tak pojďme teda tady, jo, dobře. Zase tady máme dva. OK. Tak kdo bude dřív, ty? Takhle nestihl jsem uskočit až teď teda. Tady je ta Cindy, co z tebe vypadlo? Jo, to je ta plácačka. Go. Go! Pokyn je v tom. Rada. Tak bych se nerad umřel teď už jako, ale... To by byla věčná škoda, no. S tebou souhlasím. To chce k tomu... Co tam byl nějaký takový ten midboss, jo, jo, tam nebo to... midboss. To vlastně, byl tam nějaký souboj zkrátka, dobře. Tak tady si odevřeme. Támhle to je a tady jo, budeš tady nějak boxovat. Ty jsi měl natrénovat, že jo? Nějaký, jo, ty, nějaký ty Perry, jasně. Tak dobrý, tak tady jsme... Luke Perry. Přesně, to je on. To je moje nejoblíbenější Perry. To je tvoje Perry, tak já si tady nejdřív uložím pozici. Krásný. Takový paraple, viď, a je to vlastně... Je to Stargazer, je to vlastně Bonfire. Tak, máme nějaký bodíky. Tam není autohill, ptá se Ondra Hall. To ne, to musíš ty. To musíš ty. Kapacitu asi úplně nepotřebuji. Mystik se ptá, jestli se sbírá gear, no jasně, to bylo vidět, jasně, že to se sbírá hnedka, věc. Hnedka se můžeme podívat do inventáře, jasně. Tak. Tady jsme něco sebrali, různé věci, zbraň máme jenom jednu, teďka si budu muset možná koupit další. Nějaký amulety. Physical damage reduction rate, no, to jsou všechno equiplý věci. Takže to je v pořádku. Tak, tady mám Fable Catalyst na to léčení, jo, a tak dál, no prostě, jsou tady věci, dobrý, tak, co ty tady pro nás máš? Nazdar. Nazdar. Jsou tady stalkři a jdou po těch loutkách.
Přesně. Očka, aha, super, dárek, nejlepší. Jasně, tak já se tady podívám, co se tady pořídit. Ti nabízí, je to vyprodaný, jasně, no, škandál. Přesně, throwing cell, electric blitz abraziv, takže tím si můžu nabít tu svoji zbraň, když ji tam jako nabíjím. A pak jsou tady teda nějaký jako zbraně, já už teda nemám na to prostředky. Peňažky. Ale to nevadí. Zeba. Tak, no a teď tady teda, jasně, bum, jo, jasně to nejde blokovat, jasně, počkej, tak, jasně, to prostě na cvičení, no. Tak já teďka cvičit nebudu a jdu prostě dál. A uvidíme, co z toho bude. Tak Tomáš, by zajímalo, jestli si tu hru taky zahraju, když se mu tak zdám, asi správně zaujatej u uměleckou stránkou. I když je čas omezený, ani to není něco, co bychom mohli hrát společně s Madlenkou, no myslím, že se to jako vystih. Teda jako zaujalo mě to velmi, rád bych si to zahrál. Ale kombinace sezóny, recenzí, toho, že to bude těžký, to znamená, že to musím jako v mém případě věnovat jako větší množství času a zároveň, že to není něco, co si zahrajem po obědě s dcerou, ukazuje na to, že bych se k tomu nejdřív dostal někdy o Vánocích a to bych furt považoval svýho druhu za úspěch. No. Hele, myslíš, že to zabiju, když jsem to minule nezabil? No, já ti držím palce, doufám, že jo, no, bylo by to super. Já jsem tak jako nezávazně naznačoval, že tím, že to Petr recenzuje, takže není vůbec vyloučený, že by se ještě třeba po recenzi stavil na nějaký stream, aby ukázal hru z nějaký pokročilejší fáze. Ne. Ale samozřejmě ti budeme čepat. No tady právě jako narážím na to uskakování, člověče. Že jako není dostatečně jako za mě rychlý. Jasně, tak to už teď vůbec, tak už jsem úplně mrtvej. Jasně, jsi úplně mrtvej. A to je jako, no, že a to bude ne jako to rychlost toho provedení, ale jako toho, kdy ten jako skok začne, jo? Nebo asi no, jako, no jasně, prostě ten timing toho, kdy má začít ten skok a zároveň, jak je vlastně jako dlouhej. A to je něco, s čím jsem se teda jako pral u toho dema a nevím, nejsem jako úplně teďka schopný říct, jestli to jako zvládnu nebo nezvládnu, no. Uvidíme, snad se to nějak podaří, snad to nebude hrozný úplně. Tak, Puppet Master. Tak když jsem tady napřál takovýhle pěkný velký útok, no a už je to špatný. To úplně špatně, to úplně do druhé strany, já musím se skákat tady takhle doleva. Ty krása. Nevím, jestli to blokování bude fungovat, zkusím. Stejně mi to vyzalo. Takovou padačku jako nic, jo, no. Ne. Jasně, potom s tom velkým útoku je tam velký okno na zaútočení. No a tady já nemůžu uskakovat na druhou stranu, on tam prostě má. No, Ondra třeba s tebou souhlasí, říká, ne, pardon, to není Ondra, Honza. Že ten úskok je spíš úkrok. No ale rozpálil. Ne. No jenže. No, tak to jsem si to přesně v tu pravou chvíli udělal. No jo, úplně. Tak to bohužel. Bohužel. To nemá ještě ani na půlce.
No, tohle bude asi podle mě nepřekonatelný problém pro mě asi v tuhle chvíli. Nevím, člověče. No nic, tak to zkusíme ještě jednou. Hele, máme dost času, já jsem dost jako odolnej v tomhle. No, vím, že naši diváci asi úplně ne, ale... Nenecháš hodně sloumací majestátem. Ne, jako já jsem v pohodě, no prostě vím, že to teda není hezký, no. To vždycky poslední věta předtím, než se zde někdo rozčílí. Jo, ne, já se ne to. Ty vždycky ujišťuješ hlavně sám sebe, jako že jsi v pohodě. Je to tak, je to možný, jo. Já jsem jednoduchý člověk. Ale jako... to, ale... Já věřím, že diváci na chatu ti jako drží palce, že tady nikdo jako tě nesleduje škodolibě, aby se jako ti smál nebo něco podobného. Ostatně vždycky může být hůř, taky bych se mohl toho zkusit chopit já. To pak na to dojde. A, no a jak říkám, to není něco, co byste měli vyhlížet s optimismem, nebo vůbec jako potom toužit. Pohle říká, má celý den kluc. Ne. Tyjo, to je ale fakt úplně jako málo ten útok, teda úskok, pardon. Ne. Ticho, nevím, co jako zase mi nevím. A on se ještě dolečil nebo něco takovýho? Ne, to asi ne. To jsem ještě neubral moc. Ještě říká, jestli náhodou není rozdíl mezi úkrokem a úskokem podle toho, jestli nemáš nepřítele zaměřenýho, ale nejsi jistý, jestli si to neplete s jinou hrou. Mně to taky něco teda říká. Je tam rozdíl, no. Otázka je, jestli to bez toho zaměření vůbec jako já jsem schopný hrát. No, to jako to se do toho nenechá. Ale jo, ponutit, jako to jako určitě je dobrý podotek, protože ano, jako teďka už to uskakuje, už to není úkrok. Jo, ale jako... Rozumím, no. Prostě zase to je vykoupený něčím jiným. Teď jsem mrtvej. Jo. Bank. Tohle bude těžký. Já se omlouvám, no. Prostě, tyjo, jako... Brutál, no. Jako, no. Ještě, že nás to hází sem, já... Vlastně už je, teď už mi to jako je samozřejmě blbý vůči našim divákům, jo, ale já prostě... Tak ukáž, já se chvíli strafním, ať se to, no ale tím nemyslím, že to udělám, ale musíš mi říct, jak se to hraje, protože já to nikdy nehrál, ani jasně. To demo jsem nikdy nevyzkoušel. Tak kroužkem odskakuješ, pokud kolečkem. Máš za log... Jo. Kolečkem uskakuje, když máš R3 zalokováno, tak jsou to jen takový ty úskoky, jasně, to přesně. R1 je rychlý útok a lehký, R2 je těžký. Mm-hmm. Jasně, pak se ti nahoře, tamhle pod tou staminou zelenou, nabíjejí ty modrý body, to je tady. Mm-hmm. Jo? Trouhelníkem, ale musíš být blízko, abys to nevyplácal. Spotřebuješ všechny tři a vlastně zautočíš jako silnějším útokem. A když použiješ L1 a ten trouhelník, tak on se tak jako nabije a pak ten další útok, který uděláš, je silnej. Mm. Ale musí se trefit. Okay. Tady má nějaký to broušení. Pokud to zvládneš, tak můžeš brousit. To se zase ukazuje tady. A to teďka nepotřebuji. To teďka máš to plný. Má. Až... A nahoře. Zase, když si přepneš D-padem nahoru, tak zase čtverečkem se čtverečkem vyhýluješ. To aktivuju, jo. Jasně. Okay. Tak jo, no. Neslibuju si od toho vůbec nic, abyste jako si nemysleli, že jsem jako přišel o soudnost, jo, tak jsem pořád při smyslech, je mi jasný, že hned zemřu, jenom mě zajímá, jaký to je, ne, jako že bych někoho podezřívá z toho, že to je jednoduchý a nejde mu to. Aha, zvedni, teď jsem se tepnil. Potřebuji tak jako osáhnout vůbec. Osahávání neprobíhá úplně podle mých představ. Jo, a čím se blokuje? L1? Jo, promiň, L1. Jo, už to vidím. Perfektní, jde to úplně blbě. No tak, vidíme.
Ale jsem se to len blbě skočil. Tak to je smutný. To by vyhovuje teda bez loku. No spíš to zkouším bez toho, než bych si myslel, že to je správně. Jo? Ne, to ani já nemyslím správně. Prostě ne, no já si jako i myslím, že to je špatně, jo. Ale prostě jsem to jenom chtěl zkusit, jako jasně, jestli ty úskoky jako velkými dají nějakou výhodu, anebo jestli celá ta výhoda bude spálená v tom, že to hraju takhle nešikovně. Pravdu jako jenom ryzí experimentování. Jasně, jasně. Ne, Corvus vlastně docela dobře radí, že ten elektrický nabíječ, který tam byl u toho obchodníka, tam nebyl jen tak, že mu fakt vadí tomuhle tomu Puppet Masterovi, takže určitě se jako to vyplatí ještě tímhle posílit, takže do toho bych pak taky asi zkusil jít. Dobře ty, ale dostal ses vlastně nejdál. A teď tě chytlá tady. Pěkně, pěkně. Máš ho ve druhé fázi, to jsme ho ještě neměli. Už ztratil zase hlavu. V případě máš pak ještě ten silnější útok, ale to nechám na tobě. Ale škoda. Tak bych výsledal ten trouhelník, by mohl trochu počesat, ale... To nevím, jestli je i zvládnu, to se omlouvám. Jasně, ale... Hele, na to, že to bylo úplně jako poprvé, když jsem to jako ovládal, jo, tak jako... Jo, to se dostal daleko. Jsem aspoň... Ho dostal jako dál, jak se tomu já? Snažil, ne, spíš se myslím, jako se snažil tomu přijít, jako nakloup tomu ovládání a... Jako je to úplně nereprezentativní jako vzorek, jo, ale... Třeba si jako umím představit, že i Jelita, jako jsem já, který... ty soulsovky nehrajou, tak si na to zjevně zvládnou přizpůsobit, pokud tomu věnujou dostatek trpělivosti. Stojí 250, si tam teda doběhnu pro ty naše věci, něco mu prodáme a zkusíme si to koupit, ten nabíječ, jo? To jsem zvědav, no. Jasně. Tak, ale zkusím něco prodat, otázka je tady co. Klidně. Tak. Purchase. Jasně. Teďka to musíme tady vybavit. Takže... ho vybavíme. Jo, webka se sekla. Tam webka já se nedokážu sekla. Natáhnout jenom. Tak, mám tam jít? Jo, jako ne, musíš, já myslím tady, jenom jo, tady. Aha, no. Jo, jasně. Tak hned to bude. Pokusím se, nevím, která to je. Ne, to spíš deaktivovat, aktivovat. Jo, já jsem nevěděl, která to je, víš. Tak už je to dobrý. Tak, zkusíme to teda tady nabít. Teď je to nabitý elektřina. Já jsem si teda vyplácal ale jedno teda jako zdravíčko. Jo. Tak já si tady ještě teda udělám jeden reset. Mám tam omylem zmáčko. Ne, level up nechci. Vlastně očkej. Ale ono se to... Jo, doplnilo, když jsem se elektřil. Asi tak. Už jenom tím, že tam to aktivuješ. Přesně, přesně. Tak jo, tak pojďme to teda zkusit ještě jednou. Já teda... Jo, ale počkat. Jo, to bylo na jedno použití. Jo, tak to jsem blbej. Ty jsi to vyplácal, jo? Já jsem si to vyplácal, já jsem myslel, že to je jako permanent. No, tak můžeme prodat teda ještě a nechat si to a mít to. Aha, prostě. To je škoda. A má ještě jako vůbec, kdyby si prodával? Jo, jestli... je to možný, jo? Nemá, no. Jo, počkej, má ho, tak já teda prodám ještě tady ty ametisty. To se teda omlouvám, to jsem si tak neuvědomil, no. Je to ještě... Ono to tam píšu. Temporel, jasně. No jo, no. Tak. To je moje hloupost, no. Potenciálně si koupím dva. Měl za sebou dva. Tak. Takže jdem na to, no. Tak to sorry. Chybama se člověk učí. Tak. Michal říká, jo, i v tom demu jsem tady byl asi 30 minut. No, tak to vyšlo, ne? No, tak to může rozhodně víc.
Vidět, že mu to fakt nedělá dobře. No, ale... Ne, já jsem se zase překlik, to jsem blbeček. Chtěl samozřejmě vyhýlovat, že jo, já jsem si nabil zbytečně nabitou zbraň. Ale dobře, tak pojďme se soustředit. Ne. Byl to slibný začátek, ale... Ale bohužel, no. Jasně. To jsem ho tam měl asi drtit, co? A jako je hodně naštvaný teďka. Teď má, jako to je blbou náladu, taky jsem si to říkal. Ne, pojď! No a zase jsem nevyužil toho okna. No bohužel no, myslím, že je tady konec náš. Pokud to ještě nosím opět, no. Kdybych nepokazil tu jako část první, ale pak on se stejně naštve, že ta jako druhá fáze tam stejně jako přijde, no. Tak ještě mám se o to jednou pokusit nebo končíme? Pokus poslední pokus, tak, jako jsme na konci, jasně. Ale klidně jeden pokus tomu ještě dej. Já tady zkusím teda ještě jednou prodat nějaký, jestli tam ještě něco mám. 191, proto se musím vrátit, abych na to měl. Ale jako jo, ubralo mu to, možná se to nechám na tu druhou fázi, pokud se k ní dostanu, ale spíš ne. Když je loknutý, tak nejde rolovat, přesně, no. A já zase ho pak jako netrefuju. Tak, to ještě máme tenhle ten. Pro všechny čtyři. Já to teďka risknu, prostě já koupím, co to jde, takže kolik mám? Mám 591, tak můžu koupit. Jasně, tak. Jasně. Jasně, lower belt. Tak. Jo, jinak ta plná verze prostě začíná jako to domů. Mám to dá už teď, nebo ono to vydrží chvíli jenom, že jo. Tak, bloky. Může, pojď. Já nemám staminu. To jsem mu naskočil přímo. Ne, já jsem to nestihl zahýlovat. A vypadalo to tak no nic, nejvíně. To aspoň, to se nedá nic dělat. To se nedá nic dělat, ale snaha byla. Hele, platí to, co jsem rád, že to říkal na začátku, podobně jako pro Crew i pro Lies of P platí, že bychom rádi, bude-li to, stařická demence. Trochu, ano, to je přesně to, co mám tady. Bude-li to aspoň trochu možný, takže ty hry zařadíme znova. U Lies of P to bude záležet samozřejmě hlavně na Petrovi, jestli bude mít čas a kdy by si ten čas mohl udělat, pokud bude nakloněný tomu streamu. V případě Crew je to jednodušší, protože tam to závisí na mě, respektive na tom, aby se nám nějaký čas v těch streamech udělal, protože je to plný a i v tuhle chvíli je tam řada dalších opravdu velkých her, který na ten stream čekají, no, tak uvidíme, jak to tam všechno vměstnáme. No, jasně. Díky za pozornost, že jste přišli. Perry je cesta, říká Tomáš Velba, vy jste to říkali v tom demo, ale prostě, no, jak se mi to jako nedaří ho jako blokovat, vždycky mi přijde, že se odblokuju a stejně dostanu zásah hroznej, ale tak, jak říkám, recenzuje to Petr, tak ten se s tím popere, to je
to je v pohodě. Ano, byl jsem trochu greedy. Dobrá, tak jo, tak moc díky, jak už tady padlo několikrát, ještě se uvidíme dneska, takže u nás nepřijdete. My si říkáme chviličku pauzu a pak se přihlásíme znovu. Přesně. Mějte se hezky. Mějte se. Čau. Ahoj.